Nazdar, tak jsme viděli asi největší film letošního roku, minimálně největší film léta a nejočekávanější film posledních měsíců Tenet. Novinku Christophera Nolana, od kterých jsme čekali hodně, hodně, hodně věcí. A nevím, jestli je splnil. Co si o tom myslíš ty, Václav? Já vlastně nevím, jenom chci říct, že jsme byli v IMAXu a že tohle má ještě tepavější soundtrack než počátek, takže jestli půjdete do IMAXu, tak se připravte na to, že vaše vnitřnosti zažijou zajímavé věci, takový hodně fyzický. Já jsem byl na Tenet jako zvědavej, ale až tak moc mi to, jako, až tak moc mě to netahalo, ale protože je to jediná projekce pro mě za poslední půl rok a pravděpodobně i do budoucna, tak jsem samozřejmě nemohl chybět a musím říct, že Christopher Nolan je velký autor, to, co natočil, je pravděpodobně hrozně chytrý, ale přistihl jsem se víc než často, že mě to vlastně dost nezajímá a že přesně v duchu toho filmu mě spíš zajímala odpověď na otázku, kterou mi mistr ještě nepoložil. Takže mám pocit, dělám tohle gesto, to uvidíte, že ve filmu je hrozně důležitý, mám pocit, že jakkoliv to pochválím a klidně na to lidi pošlu, tak mám pocit, že je nejvyšší čas, aby Christopherovi někdo promluvil do duše a minimálně, aby si příště natočil film podle nějakého cizího scénáře. Jak můžete vidět, za náma štěstí je krásná věc, ale moc jsem ho během téhle projekce nezažil a měl jsem teda očekávání mnohem větší než tady vedle IMF, ale přesto je to bezesporu jeden z největších, možná největší biják letošního roku. Svižnej, rychlej, tepavej, jak bylo řečeno, tak v tom IMAXu možná až trošku moc. A nedá tam člověku ani tolik prostoru přemýšlet o tom, jak vlastně, jak nedostatečně je vysvětlovaná celá ta pointa a celý ten svět. Z něhož už jsme tak něco řešili v těch uplynulých měsících, ale nemám pocit, že bych teď byl o mnoho moudřejší, co se tam vlastně děje. Ale celkově jsem si ten film jakž takž užil, ale kdy od Nolana prostě čekám furt o něco víc. Doufal jsem něco víc. Já musím říct vlastně asi úplně to samý. Doufal jsem ve víc, dostal jsem vlastně dobrý blockbuster, řemeslně naprosto špičkovej, ale připadalo mi, že tam je málo toho, těch nolanovských nápadů, že to celý stojí na jedné jediné věci a ta věc je prostě málo. Přijde pozdě, do té doby to je taková nolanovská bondovka, on tvrdil, že to bude jeho bondovka, ale hrozně chladná, nebavilo mě to jako bondovka. A v okamžiku, kdy se to přeskočí do toho trošku jiného žánru, do toho divočejšího stylu, tak toho prostě není tolik, kolik bychom asi potřebovali. Takže já musím říct, že to je dobrý blockbuster, určitě to je zajímavý film, který byste vidět měli, ale ten Nolan natočil hodně lepších filmů, určitě řadím do té spodní poloviny těch, který nám zatím naservíroval. Nechci říct úplně nejníž, ale nemá to k tomu daleko. Jsem trošku zklamaný.